V Dolním Benešově proběhl v předvánoční době adventní jarmark. Jsme si na dnešní odpoledne a podvečer připravili už tradiční adventní jarmark. Po druhého pořádáme na nádvoří zámku v Dolním Benešově. Před zámkem vyrostly prodejní stánky, jejichž nabídka byla velmi bohatá, od rukodělných výrobků přes pochutiny. V sortimentu máme nabízené dřevěné výrobky, kovářské výrobky, spoustu dobrých věcí, pochutin, zabíjačku, takže věřím, že každý si opravdu přijde na své a může si koupit nějaký ten dárek pod stromoček. Dokonce tady nabízíme i vlastně vstupenky z programu Kulturního domu na první pololetí roku 2019. Jako na opravdovém jarmarku nesměl chybět kovář a zvonička štěstí. Pro příchozí byla připravena místa k posezení, chvilce oddechu u punče a na kus řeči. Uvnitř zámku probíhal kulturní program v podání místních dětí. Máme docela takové zimní počasí, trošičku chladněji, ale návštěvnost je dobrá a věřím, že lidi jsou spokojení s nabízeným sortimentem i s kulturním programem, který si pro nás připravili naše děti ze základní školy, z mateřské školy a ze základní umělecké školy. Letos se rozhodli předvést příběh zrození Ježíše. Chtěl bych poděkovat všem organizátorům ze správy majetku města, kteří stavěli stánky, připravovali tuhletu akci a všem, kteří se na této akci nebo na přípravě této akce podíleli. Z Dolního Benešova Lenka Racko.